Dobrý den, dámy a pánové, z nového videa. Jsem tady znova v Rivals. Já jsem se mluvil, protože mi se byl gamer a jak ten krásný skin. No nic, já mám level 109. Ok, jdeme na jednu nebo dvě hry. Uvidím, jak to bude rychle. Ok, no, ale byl bych moc rád, že jsem dal jako dobře. Like odběr teda. Protože jsem to řekl, protože video z Minecraftu měl obrovský úspěch, 40 zhlédnutí. No, tak bych byl, já můžu, že to kvůli tomu, že to bylo jakože tak úspěšný, tak budu dělat víc. Ale taky bych byl rád, kdyby měl takový úspěch i tady Rivalsko. Protože Rivalsko tady budeme velmi natáčet na tomto kanále. Se jmenuji Rivals Profi. Kde je týpek? Kde je? To je ten týpek. Kde je? Hej, to není vtipný, ale... Kde je? Kámo, to Hej, to není možné, to zdržuje, Kámo, hele, ale tak, týpku. Kámo, kde je? To někde schoval. To není vtipný, ale to není vtipný. Aha, tady je ten šmejt. Kámo. Kámo, tak ale, to není vtipný, hele. To už není fakt vtipný. To je fakt přehnal, kámo. Ne. Nice, GG, lidi, GG. Jo, mě zase ptala jídla. Co to mě? Kámo, to byl upgrade třeba. To jsem nečekal, ok, no. Co se bez... Kámo, už mě fakt štve. A máš vzít RPGčko na něj prostě. Už na to fakt nemám nervy. Nice.
Za RPG, no tak to už tím už nejde. Co? Co? Co máme? Tady je nahoře. No pojď. Kde je ten šmejt? Nice, on se odpojil. Hezky. Takže děkuji za sledování videa